Bacha, mám tady prut. Tak aspoň budeš mít, aspoň dát co na web. Tloušti. No, to víš, že jo. Je takovej světlej, viď? Jak tloušť. Podobnej tloušťky. No, jestli ho vytáhneš z vody. Ten je pěknej. Mám míru asi, to. Tady jsou chráněný. Teď jsou chráněný. Furt celoročně. Aha, a co se stalo, že jsou najednou chráněný? Tady jsou chráněný. Tady jsou chráněný. Tady. Pojďte sem, prosím. Já vám to dám na YouTube za odměnu. Najděte to tam. To je ten pekáčkový, jak by řekla Martě. Chám se. Vypínám, jo? No. Dobroš. Já jsem tak daleko, já mám ještě kvalitní mobil, ale a je tam. Musím ale dát rozdejchat trochu. No jasně. Já jsem nedal pokračovat, takže to tam nebude. Padnu, to nevadí vůbec.